Všimla jsem si, že ne vždycky ty zastávky, které lidi používají, jsou optimálně vytvořeny těmi uživateli, řekla bych. Tady máme panel Výstavba silnic a v první řadě se nabízí takový systém, kde ty zastávky jsou mimo vlastně tu hlavní silnici. Zahýbá vlastně ta silnice. Když tady já nějakou udělám zastávku, takhle, tak je to pěkný jako to, jo, a když na ní pustím ale dlouhý vozidlo a chtěla bych, to je jedno, který je to mod, jo, ale je to delší vozidlo a chtěla bych tamto vozidlo poslat, tak si všimněte, co se stane. Tady na tu zastávku, vidíte to, co se stane? Nelze přidat nový příkaz. Jak to tam bylo? Do této stanice se prostředek nedostane. To vozidlo je prostě moc dlouhé, zkrátka. A pokud tam teda pošlu tady to krátké malé vozidlo, silniční vozidlo číslo 2, dáme mu nové příkazy, tak bez problému. Jo? Kvůli tomu já nemám moc v lásce tady ty zastávky, které jsou trochu mimo tu hlavní trať, mimo tu hlavní silnici. Protože nevím, které to vozidlo se tam ještě vleze, anebo už nevleze. A je úplně jedno, jestli je to nákladák, autobus, nebo jestli je to nějaký set anglicky, nebo já nevím, francouzsky, německy, nebo nějaký jiný. Takže které ty zastávky já používám, to jsou tady ty průběžné. Ale zase, má to podmínku s tím, že teda ti lidé, kteří to staví, tak si myslí, že čím víc dají zastávek takovýmhle způsobem za sebou. A tady další. A tak si myslí, že prostě budou mít úplně super zastávky, které obslouží obrovskou spoustu náklaďáků všech typů a tak. Tak se na to podíváme, co se stane, když ten náklaďák já pošlu sem na ty zastávky a sem. A ještě ho několikrát skopíruju. A teď je všechny pošlu. Vidíte to, co se stalo? Všechny ty nákladňáky, a to platí samozřejmě i u cestujících a autobusu, tak se štosujou za sebou. To prostě opravdu je neekonomicky. Takhle je to prostě, je to špatně. Takže co já teda dělávám, jestli používám někdy náklaďáky, tak si udělám něco takového. Samozřejmě může být i menší, jenom na 4 zastávky. Ještě chybí. Tak. Na 4 zastávky a všechny ty zastávky musí mít stejný název. Takže udělám první zastávku, zmáčknu CTRL, postavím druhou a spojím místo první, postavím třetí, spojím místo první a tak dál. Tady udělám taky nějakou zastávku, CTRL, lípa doli, zmáčknu CTRL, lípa doli, spojím místo první. Tak a udělali jsme vlastně oproti tam těm, kde jich bylo 5 zastávek a ty nákladňáky se všechny štosovaly za sebou, tak se teď uvidí, jak se budou chovat tady v tomhletom případě. Tak.
pojedeš sem do té zastávky a sem. A musím tě ale několikrát, dobře, no, ukecal si mě, několikrát sklonovat, no a teď pojedem. Tak, a jak se teda chovají? Vidíte, že když přijíždějí, ten malý je tam taky, aha. Že když přijíždějí ty nákladňáky, tak si prostě vybírají při tom příjezdu tu zastávku, která je prázdná. A nikdy teda nepoužívám jednosměrky, protože vlastně ta zastávka se potom nedá využít v obou směrech, ale jenom v jednom směru. Taky si musíme uvědomit, že ty nákladňáky vlastně ani autobusy se nedokážou předjíždět. A tady v tom případě možná už ta třetí zastávka je prostě nadbytečná. Protože by úplně stačily dvě. Předtím se nám ty nákladňáky štosovaly těsně za sebou na těch zastávkách. Tady ten systém je daleko lepší těch zastávek. A platí to zase i u cestujících a platí to teda i u nákladňáku. Tak se mějte, snad vám tady ten malý návod pomohl. Ahoj, čau, čau, čau.